mládeže nejmilostivějšímu mocnáři. Dítkám v čele baronka Ellen von Humprecht-Pumprecht. Na žírných lánech provádí letos poprvé nejmodernější orbu traktory z plzeňských závodů Ritt Škody. Zdravící pan je český inženýr pan Ing. Pidha Jaroslav z Berouna. Závod na kolečkových pruslích svým zdařilým průběhem stal se zlatým hřebem sportovní sezóny. Vítěz dojel do cíle zcela schvácen a druhý. Čačtí fotbalisté SK Viktorie se radují z poháru, který vyhráli v turnaji spolku pro vydržování české vývařovny v německém Těšíně. Síla a krása svalů Šmejkal Frištejnský. Frištejnský nahoře, Šmejkal dole, a tak dále, a tak dále. Řecko-římské kutálení skončilo nerozhodně. La pardon, já to obrátil. Pardon.